Pramila Mendezová před malou chvíli zvládla druhé kolo tady na ITF turnaji Vista Prague Open 2017, když ve třech setech porazila německou hráčku Natalie Prouzovou v poměru 7-6, 7-4 v tiebreaku 2-6, 6-2. Tak Pramilo, co říkáte na průběh toho zápasu? No tak dneska jsem ji nehrála úplně dobře, byl to hodně těžký zápas. Soupeřka měla hodně dobrou obranu a tím, že dneska byly dost těžké míče, tak se mi nedařilo úplně tak útočit, jak jsem chtěla. Ale jsem ráda, že jsem vyhrála, i když se mi tolik nedařila. První set, tam jste vyhrála 7-6 v tiebreaku, co o něm rozhodlo? No, asi to, že jsem ze stavu 3-5 to dotáhla na 5-5 a tak tím jsem asi trošku získala převahu a byla jsem soustředěnější v tiebreaku. Přesto tam bylo v prvním setu několik dlouhých výměn, kde jste se tahali o soupeřino podání. Měla jste 7 breakballů, 2 využité. Jak tam ty gamy probíhaly? No, ty gamy ze začátku byly všechny hodně vyrovnané a říkám, no, byl to těžký zápas, celou dobu to bylo vyrovnané, ale spíš jsem dotahovala celou dobu až do toho třetího setu, takže jsem ráda, že jsem to vždycky nějak dokopala. Druhý set, tam ten vám nevyšel, ten jste prohrála 2-6, co se v něm změnilo? Tam jsme se taky ze začátku tahali a tam byl asi rozhodující ten gem za stavu 2-3, když jsem prohrála svoje podání a potom mi přestali jít všechny údery, no, a soupeřka se hodně dostala nahoru. Třetí set, tam co rozhodlo od zápasu? No, dávala jsem si větší pozor, abych nedělala nevynucené chyby a snažila jsem se teda víc tlačit, což už mi šlo trošku víc než předtím a to asi rozhodlo, že jsem byla aktivnější. Co soupeřka, překvapila vás v něčem? No, překvapila mě, že byla hodně konstantní, že se vůbec nevzdala a že měla hodně dobrou obranu a hlavně čopy a kraťasy. Takže díky.